den, jmenuji se Jakub Žižka, vítám vás na jižní spojce v Záběhlicích, kde pro vás právě připravujeme byt prodej v novostavbě. Na tomhle bytu se mi líbí minimálně dvě věci, a to, že je na krásném prostředí, v klidném místě a přitom kousíček od okruhu. Pojďme se podívat. Tak jsme tady, pojďme dovnitř. Tenhle park, klid, zeleň, vycházky v sousedství, to je ten kontrast, o kterém jsem mluvil na začátku. Jestli se vám tohle všechno líbí, rád vás uvidím na prohlídce. Mějte se hezky.